Já tě tady vítám. Ahoj. Děkuji, že jsi si sem našel cestu, našel jsi čas. A dneska je tu se mnou Radim Trusina, šéfredaktor fotbalu Praha.cz. Ano, přesně tak. Super. Můžeš nám prozradit, jaká je vlastně tvoje konkrétní role, trošku víc dopodrobna, co se týká toho webu? Tak ty jsi to tady zmínil, jako oficiálně jsem asi teda šéfredaktor webu Fotbal Praha.cz, který asi všichni, kdo se kolem fotbalu v Praze pohybují, doufám znají. A moje role je vlastně, když to vezmu od začátku, tak dřív před lety, ještě vlastně donedávna v podstatě jsem i psal, protože jsem původní profesí novinář, ale co se časem změnilo, protože už to pro mě nebylo úplně stíhatelné z hlediska práce, mých aktivit, dětí a tak dále, takže jsem přešel do role, já tomu říkám takový pracovník organizační spíš, že dávám dohromady vlastně všechno, co je vzadu a není vidět. To znamená koordinace všech lidí, kteří na Fotbal Praha přispívají, to znamená redaktoři, fotografové, teď si přibyl vlastně i ty, že jo, s podcastem a tak dále, takže opravdu jsou to nějaký, ještě bych zapomněl samozřejmě na kameramany, respektive kluka, který stříhá videa z přeboru, góly a tak dále, takže je toho víc, jsou to vlastně za ty roky, jsou to desítky lidí, kteří tam prošli, nějak se na to aktivně podíleli a na mě, kromě toho, že je nějakým způsobem koordinuju, aby ty výstupy měly hlava patu, tak jsem nějaký prostředník mezi svazem a jima, v podstatě, když někdo řeší jakýkoliv problém, ať už je to nějaká smlouva, teď vlastně už nevím, co dál, ale jako jsem ten hlavní prostředník mezi lidmi, co přispívají a svazem, aby to fungovalo. Jak ses k tomu vůbec nachomejt? Jak ses dostal k webu Fotbal Praha? Tušil jsem, že se zeptáš, tak jsem o tom trošku přemýšlel. Tady bych asi zmínil osobu Tomáše Cigánka, kterýho vlastně zná asi taky pražská fotbalová veřejnost. Já jsem od roku 2000 hrál na Kopanině a Tomáš, musím teda teď možná trošku odbočím, ale dostanu se k tomu, asi se ptáš, byl takový vizionář v tomhle směru a už jako tenkrát Kopanina měla své webové stránky, já bych dokonce řekl, že jako první klub v Praze, když pominu teda nějaký ligový kluby nebo ty profesionální, tak Tomáš už tenkrát dělal svoje webové stránky, který má vlastně do dneška a patří v tomto směru takovým průkopníkům asi v tom pražském fotbale. A já jsem začal vlastně s ním, jelikož jsem byl začínající novinář, takže jsem kromě hraní na Kopanině dělal i Kopanině stránky, měl tam i svůj program zápasový, který jsem taky plnil já. A takže jsme nějak jako se takhle, svým způsobem, jsem se k tomu dostal, že Tomáš viděl, že asi něco umím a potom vlastně tím, že on působí na svazu do dneška taky ve výkonném výboru, tak přišel s tím, jestli bych nechtěl pomoct i pražskému svazu hledně těch stránek a tak vlastně začalo to spojení. Koukal jsem na to, bylo to tuším v roce 2003 nějak tak, takže už by to, je to 20 let, co se vlastně kolem toho pražského fotbalu z hlediska těch médií motám. Okay. Já jsem tě poprosil, aby jsi připravil nějaký čísla. Můžeš prozradit, jakou mají ty stránky třeba návštěvnost? On se to úplně nedá říct, takhle jako, že bych řekl nějaký konkrétní číslo, ale jsou to určitě tisíce těch návštěv prostě za týden a je nutné to rozdělit. Je tam nějaká stránka toho zpravodajství, toho obsahu, kde jsou to, řekněme, jednotky tisíc těch lidí, kteří si ty články přečtou. A pak je tam samozřejmě další věc, že jsou tam úřední zprávy, kam zase chodí třeba i jiný lidi, který třeba nezajímá tolik zpravodajství z přeboru nebo prostě z jiných soutěží. Je tam nasazování rozhodčích, jsou tam zprávy komisí, to znamená, že i rozhodčí, že třeba někteří samozřejmě ano, si čtou zpravodajství a někteří nejdou tam jenom kvůli nasazení, aby se podívali, nebo kde budou pískat, jestli nějaká změna. Takže jako když to dáme dohromady, jako skumulujeme, tak pokud je v Praze pod 30 tisíc jako aktivních, jako registrovaných členů v jakýchkoliv funkcích, tak bych řekl, že 2/3 z nich jako nějakým způsobem se na web Fotbal Praha v nějaký formě dostanou, nebo ho minimálně znají. A asi v tuhle chvíli jako odečítá mládež, která
si nejsem jistý. Asi to není úplně to, že desetiletý kluk by se šel na fotbal Praha přečíst nějaký článek nebo tam něco hledal. Ta doba se přece jenom jako malinko posouvá a i kdyby ne, tak bylo by to dost brzo. Ale takže jestli ti to takhle stačí, tak já bych řekl, že můj odhad, jako řekl bych, kvalifikovaný je na zhruba polovina až dvě třetiny prostě aktivních členů v Praze, že na ty stránky nějakým způsobem se dostane. Hezky si řekl, doba se posouvá. Jak třeba pracujete se sociálníma sítěma, vzhledem k tomu, že zrovna třeba ta mladší generace se tam jako hodně přesouvá a už málo kdo z nich je zvyklý jako otvírat vyloženě webové stránky konkrétní. Stoprocentně souhlasím. Tady musím přiznat, že z hlediska sítí jsme měli velký problém dlouhodobě, protože zase děláme pražský fotbal, není to pro někoho z nás vlastně činnost, řekněme, že bychom se tím uživili. Je to spíš taková, teď nechci, aby to znělo špatně, jako horší brigáda, asi jako tržní ceny jsou jinde, než za který to tady vlastně všichni nějak děláme. Já to mi furt říkám, že to je prostě jako tak jako na pokrytí nákladů, maximálně na pivo k tomu a tím to končí. Ale byl to jeden z problémů, že bylo těžký najít jako někoho, kdo by ty sítě vzal za svým, měl k tomu prostě vztah, což se nám podařilo zhruba teď myslím, že 2-3 roky zpátky. A kdo ty sítě sleduje, tak si určitě všimnu, že ten posun je tam jako naprosto markantní. A samozřejmě s tím, že jako hlavní ten komunikační kanál z hlediska tohohle je Instagram, který Jirka Čmucha, který ty sítě teda přizal, abych byl konkrétní, tak to dělá naprosto perfektně a skvěle a můžeš jako říct sám, jestli sítě sleduješ, nebo i tady diváci, čtenáři, tak troufám si říct, že opravdu sítě máme na velice profesionální úrovni. Já jsem koukal jenom Instagram a vypadá to jako profi, no. Vypadá to dobře. Je to zase kombinace toho, když to doplním, že se nám podařilo najít člověka, který je ochotný dělat věc pro pražský fotbal. Asi by dostal jinde jako víc peněz, ale z nějakých důvodů, z nějakých jako vztahů, který tam prostě jsou, tak je na někoho navázaný a vlastně řekněme, pomůže prostě dobrý věci, což si myslím, že propagace jako fotbalu obecně je. Je ambice ty čísla posouvat, aby byly větší, anebo ten web teďka splňuje tu svoji funkci a je to vlastně v pohodě? Já myslím, že u každého, kdo něco dělá, ať jsi to ty, já, prostě kdokoliv ostatní, je to nějak měřitelný, takže by ta ambice měla být jako vnitřní, aby se ty čísla posouvaly, abys viděl, že ta tvoje práce někam směřuje a spěje. Takže jako primárně jako určitě by se mi líbilo, jako nebo nám všem, kdyby se to jako dařilo. A i se to daří, ale samozřejmě musím brát, že to publikum je zase omezený, protože asi těžko někdo z jižních Čech nebo ze severních Čech bude pravidelně chodit sledovat, jak někdo hrál v Pražském Přeboru. Zároveň v rámci té komunity si myslím, že už jenom to, že ta znalost toho webu je obrovská, což někdy až překvapuje, že opravdu spousta lidí o tom, nebo jsem za to rád, ale spousta lidí o tom ví a jako pak mě to těší, že když můžu mluvit za všechny spolupracovníky, že se nám to daří takhle posouvat, ale u těch sítí taky tam ty čísla rostou, sice není to nějaký markantní nárost, ale rostou a jedou. To znamená, to je nějaká první část otázky, jako má to tendenci vzestupnout, zároveň není to úplně primární cíl, z mého pohledu. Mluvím za sebe, jako nemám k tomu žádný mandát výkonu výboru, ale podle mě primární cíl obecně těch médií, které tady děláme, je, abychom prostě popularizovali fotbal v Praze. V tomhle případě. A to si taky troufnu říct, že se nám docela daří. A ty čísla jsou jim takový vedlejší hezký produkt, když to leze nahoru. Ale příjemně důležitý ukázat ten fotbal v té pozitivní formě, v tom jako nejhezčím tvaru, který fotbal má. A to je jako moje hlavní motto, že chci ukazovat ty věci pozitivní, nechci tady řešit jako nějaký negativní věci, které fotbal taky přináší. Když přijdou, tak se k tomu nějak jako musíme postavit samozřejmě, ale primárně hledáme prostě věci, které fotbal spopularizují. Na druhou stranu by to třeba nějaký čísla taky přineslo. Řešit vlastně možná nějaký kontroverze a tyhle ty věci. Přece jenom ty se v tom hodně pohybuješ, tak na tyhle věci se hodně kliká, když to vezmu jako v globálu. Jasně.
Tady je rozdíl, že my nejsme komerční médium, jsme prostě oficiální web Pražského fotbalového svazu, což je jako vždycky nutný si uvědomit, a i historicky byly nějaký případy, kdy vlastně, a chápu to lidi, kteří jsou z klubu nebo zvenku, tak se ptali, proč nepíšeme o tomhle, a já jako potrpělivě vysvětluju, že úloha oficiálního webu prostě je jiná. Jo? Od toho jsou pak třeba weby i klubový, anebo hlavně ty komerční prostě, ale nikdo nemůže čekat od webu Pražského fotbalového svazu, že bude nějak jako investigativně něco někde hledat nebo řešit. To si myslím, že není jako vůbec úloha tohohle webu. To jsem ani nemyslel. Spíš mě napadá, objevují se tam i třeba pozápasové rozhovory a takové věci, tak ty dokážou být kolikrát hodně jako citově zabarvený, když to takhle řeknu. Jak pracujete třeba s tímhletím? Nastává i někdy třeba cenzura, nepustíte něco ven, nebo jak se tohle hlídá? O cenzuře bych jako úplně nemluvil, samozřejmě pokud by byl výstup, kde je hodně z prostých slov, tak všechny texty, které jdou jako ven na web, teďko myslím v té obsahové stránce, z té zpravodajské, jdou přeze mě. To znamená, ty bych tam určitě nepustil, už jenom z toho důvodu, že musím brát ohled na to, že opravdu ten web je oficiální, reprezentuje nějakou organizaci, která má nějaký jméno, nějaký poslání, a tam mi přijde, že to nepatří. Pokud cítím v rámci toho projevu, že tam řekněme nějaký slovíčko ostřejší jako je, tak ho tam nikdy nedám jako celý, možná se vytečkuje. Spíš je to asi otázka na to, když jsme dřív dělali rozhovory na kameru, ale zase si myslím, že ty nebyly žádný případy, co si jako vzpomínám, a jsem u toho dlouho, kdybychom to nějak zásadně řešili, jako že by někdo opravdu ulít. Jak pracujete s tím, přesně o kom se píše jako častěji, o kom se píše méně často, hlídá se to nějak, nebo se vyloženě fakt prostě řeší, co v tu chvíli je pro ty čtenáře zajímavý, tak to se tam prostě dá, neřeší se, že už se třeba ten člověk nebo ten tým tam objevil jako třikrát za poslední měsíc. Snažíme se to hlídat, respektive já se snažím, aby to bylo nějak vyvážený. Asi je tady nutné říct, že v Praze přes to klubu, takže jako vždycky bude asi někdo cítit, že tam je někoho víc a někoho míň. Tady je asi důležitý zmínit, že jsme si nějakým způsobem stanovili, že Pražský přebor nebo Pražská teplárenská přebor je ta hlavní soutěž, že z logiky věci, ten nejvyšší soutěž, kterou Pražský fotbalový svaz organizuje a zaštiťuje, to znamená, domluva byla jako s Dušanem Sobrou jako jasná, že chceme z Pražského přeboru udělat opravdu jako Pražskou ligu, jako produkt, který bude hlavní a je, jak už z hlediska té sportovní stránky v těch mužích, tak z hlediska prostě té prezentace. Přijde mi to správný, protože vlastně, když vezmeš český fotbal nebo ty patra, tak taky česká nebo Fortuna liga je nejvejš, pak je díra, je tam někde druhá liga, pak už vlastně ani nevíme, co kde je z hlediska prezentace, protože... Z hlediska prezentace určitě. No, jako. Takže Pražský přebor a kluby v něm mají prostě přednost a budou mít, a tak to, pokud já budu prostě dělat stránky, tak to tak bude, přijím tak jako správný. A samozřejmě je to dvousečný. Jo, já jsem se dostal jako už do nějakých diskuzí s tím, že vlastně my tady propagujeme Pražský přebor, hráče v Pražském přeboru, že se tady mluví o tom, že ty zápasy mají divizní úroveň a pak ty hráči vlastně nechtějí ani chodit do divize nebo do třetí ligy hrát, protože chtějí hrát v Praze. Je to blízko pro ně a je to super medializovaný. Říkám, na to vždycky odpovídám, jo, to jako je pravda, ale to je pro nás jako dobrá vizitka, že to děláme správně, pokud má hráč vnitřní motivaci, že pro něj je víc medializace soutěže a jeho osobně třeba než sportovní cíl hrát divizi nebo třetí ligu, tak to není otázka na mě. Takže nevím, jestli jsem ti úplně odpověděl na to, co tě zajímá. Možná se doptej. Já si úplně nedokážu představit, že by nějaký hráč udělal rozhodnutí, jako kde bude hrát na základě toho, že se třeba o tom bude víc psát. Úplně si to nemyslím, spíš si myslím, že ten přebor je opravdu jako zajímavá soutěž a už i ty kluby, co tak jako vím, jsou schopný nabídnout i nějaké jako podmínky, co se týče jako peněz, tak asi tam už třeba ta motivace jít někam dojíždět třeba z té Prahy pryč může být menší, ale to je asi na jinou diskuzi. Možná to případ
Pár takových asi možná bylo, že měl někdo nabídku z Přeboru do divize, ne úplně do špičky, rozhodoval se, tak je to jedno z jako kritérií třeba nebo bodů operných, o který řekne, hele, vlastně proč bych chodil pryč. A ještě vlastně, když se stále napadá, jsou hráči v těch klubech, což jako ví sám v té kabině, kteří jsou víc komunikativní, někteří jsou míň. A to znamená, ve chvíli funguje to úplně jako normálně, když bude hráč úplně skvělý, ale nechce dělat rozhovory, nechce mluvit, nebo vidí, že mu to není úplně příjemný, tak příště šáhneš po někom jiným. A pokud chceš potom z úplnějšího město dělat rozhovor s někým, tak už taky kolega Renda Machale, který hlavně ty rozhovory dělá, tak ví, kdo komunikuje, jak komunikuje a jestli má smysl mu volat nebo ne. Takže samozřejmě dostaneš se do nějaký prostě smyčky, že se pár hráčů opakuje. Na druhou stranu máme tady případ Dana Urbana. Jasně, jeho třeba moc pro někoho, ale ten hráč, když dá třikrát sezonu 4 góly v zápase, gól z půlky, gól, že obejde 4 frajery, sám vlastně naznačí, každý ví, co udělá, každý mu to jako sežere, tak je prostě zajímavější, než teď, ať se někdo dorazí pravej back 12. celku tabulky, který vlastně jo. Není vlastně navenek ničím zajímavý. Pokud se rozvíme, že někdo má nějaký zajímavý příběh nebo stane se nějaká kuriozita, samozřejmě zareagujeme, že jo? Snažíme se to tak dělat, ale myslím si, že samozřejmě jsou hlavní osobnosti, jako máš v lize, tak jsou hlavní osobnosti i v tom pražském Přeboru. Myslím, že to tak jako je správný a funguje to jinak asi ani nemůže. Dává to smysl. Jak funguje zpětná vazba? Dostává se k tobě třeba nějaký stížnosti, vznikají nějaký konflikty nebo volají tě lidi, chválí tě? Myslím, že tohle je otázka spíš na Rendu Machálka, jak jsem zmínil, který dělá jako drtivou většinu těch rozhovorů. Pak jsou tam samozřejmě další lidi, třeba Radek Treml, který dělá výsledkový servis. Teď po té, co zemřel Bormírek, tak jsem rád, že Radek toho nastoupil a chopil se toho a vlastně je v komunikaci s těma klubama. To znamená, upřímně ke mně se toho se nedostane tolik. Samozřejmě jsou určitý lidi, s kterými mám nějaký vztah za tu dobu a volají přímo mě. A nemám problém vždycky všechno vysvětlit, co a proč, jak děláme. A vlastně jsou i hlasy nějakým způsobem, ani nechci říct jako kritický, jako spíš jsou nějaký postřehy těch lidí, že jestli něco nejde dělat jinak. Jo? Konkrétní příklad můžu uvíst, že my jsme vždycky dělali Přebor, to dobře víš, asi nějaký souhrn Přeboru byl vždycky nasazovaný v pondělí odpoledne. Bylo to z důvodu toho, že ne vždycky bylo snadné dohnat třeba trenéry v neděli odpoledne, když hráli po zápase, prostě hold, jak jsme u toho, někteří trenéři jsou spolehlivější, někteří vypnou telefon a nejsou k sehrání. A pak nebyl kompletní vlastně ten obrázek a my zase nechcem pouštět ven nekompletní jako věci. A takže vlastně byl tam nějaká časová prodleva v tom, aby jsme v pondělí dopoledne mohli ještě na to nějakým způsobem zareagovat a ty věci doplnit. No, měl jsem prostě podnět úplně jako správný, proč to není už pondělí ráno, že na to každý stejně čeká, až pak do toho odpoledne. A takže jsme si to nějak trošku přenastavili, je to trošku větší fofr, pro hlavně teď kontra dřív pro Lubora Mírka, dneska pro Radka Tremla, ale je to stíhatelný a je to nasazovaný prostě v pondělí od 5 od rána, aby každý, když teda na ten web ráno přijde po tom víkendu, aby tam měl souhrn toho Přeboru kompletní a hned a nemusel čekat do odpoledne do 1-2 hodin. Mm-hmm. Co podcast? Už se blíží vlastně 10. díl, teďka bude vycházet. Ty jsi to slyšel všechno, tak jak to naplnilo tvoje očekávání do teďka? Přijde mi to, teď to neříkám, že tady sedím, ale přijde mi to skvělý. Přijde mi to skvělý z více důvodů. Za prvý, a to mi přijde nejdůležitější, že jsi s tím přišel vlastně ty sám za náma, že jsi nás oslovil. My jsme dlouhodobě už jako v nějaký takový platformě jako uvažovali, nebo samozřejmě uvažovali jsme o ní, ale stejně jako jsem zmínil sociální sítě, stejně jako je těžký sehnat lidi prostě na web, ať se to možná někomu nezdá, tak je to velmi těžký, aby někdo tomu věnoval tolik času, kolik si to žádá. Dostal za to takovou odměnu, kterou dostane, což prostě ty taky víš, jako že to není úplně, že bys mohl vyskakovat, ale myslím, že ten princip je v tom, že všichni ty lidi to dělají z nějaký lásky prostě k tomu fotbalu, nikdo tam nezbohatne, ale že prostě se to v nějakým způsobem může realizovat, že nás to všechny baví, ať už v jakýkoliv roli, jestli někdo hraje, nebo dělá podcast, nebo píše na stránky, je součást nějaký komunity. A
Myslím, že tak je to správný, protože kdyby to dělal někdo zvenku, najatej, kdo nemá k fotbalu vůbec v tom prostředí vztah, tak by to bylo hrozně cítit. U tebe je cítit, že se v tom pohybuješ, že nějak znáš ty lidi, můžeš zareagovat na ty, věštěné slova. A já mám teda osobně zatím jenom pozitivní ohlasy na to, že vůbec se ten podcast dělá a hlavně to je důležitý, že se sem můžou dostat lidi třeba, i když se tíš ty, že mají míň prostoru na stránkách, tak můžou jít sem, můžou tady zjíst prostě všechno, co chtějí. A samozřejmě těch příběhů v Praze zajímavých je strašná spousta a každý z těch hostů mě bavil, každý samozřejmě jiným způsobem, tak to má být, že to publikum je taky různorodý, ty hosti taky, ale je to jako zajímavý a jen tak dále, doufám, že ti vydrží chuť k tomuhle, abys pokračoval dál. Tak děkuji za hodnocení. Zmínil jsi teda, že je těžký sehnat ty lidi, kteří by přispívali. Když by nás třeba teďka poslouchal někdo, kdo by se třeba zapojit chtěl, kam třeba ty lidi jsi schopnej nasměrovat, kde třeba fakt ty lidi nejsou a byly by potřeba a jsi schopný jim třeba nabídnout nějakou, nechci říct práci, ale třeba kus obsahu, kterým by mohli přispět. V tuhle chvíli se nám jako, nebo podařilo poskládat tu redakci tak, že v podstatě nám to nějakým způsobem vychází. Samozřejmě lidí není někdy dost a já to beru spíš tak, že je to pro mladý začínající, ať už je to novináře, nebo kluky, který jakoby novináři být jako chtěli, kde si myslím, že jim můžeme pomoct, protože já jsem začínal stejně. Já jsem se vypsal vlastně tady na webu Fotbal Praha, mimo jiné, ale prostě... Můžeme třeba říct, studoval ty jsi novinařinu? Nestudoval jsem novinařinu. Chtěl jsem studovat, nebyl jsem přijatý, takže jsem šel rovnou do redakce tenkrát Mladý fronty dnes, což se ukázalo pak zpětně pro mě teda jako nejlepší rozhodnutí, protože šel jsem rovnou prostě. Měl jsem štěstí na šéfa, měl jsem štěstí na čas, na nastavení v redakci a dostal jsem se v podstatě velmi brzo k tomu, že jsem jako začal psát do novin, což tenkrát bylo něco. Samozřejmě dneska už ani někteří možná posluchači neví, co to noviny jsou byly, ale tenkrát to bylo hodně prestižní a denní náklad byl ve 100 000. Takže když se vrátím k tomu, je to pro začínající novináře, který prostě furt to psaní, ať už je to na web, nebo nebo mělo by být stejný, dobrá možnost, dobrá škola. Nechci to působit blbě, ale já jsem 15 let v novinách jako dělal a asi jsem schopný těm lidem nějakým způsobem pomoct a korigovat je v některých věcech, což si poznal i ty, že nějaké poznámky k tvojí práci jsem měl, něco jsem ti k tomu řekl a pak už je na každém, jak si naloží. Za tu dobu, co jsem tady těch 20 let, tak bylo tady hodně mladých, začínajících novinářů, ale v podstatě žádný nevydržel. Protože pak zjistili, že musí jít o víkendu na fotbal, je tam dřív, 2 hodiny tam se dívat, pak čekat před kabinou, až jestli trenér vyjde, v jaký náladě, nabrat si rozhovor, je domů, přepsat si ho, sepsat, zabere to dost času a přijde mi, že prostě ty kluci začnou, mají hroznou chuť a pak po měsíci řeknou, hele, promiň, ale já chci jít na víkend s kámošem a tamhle tohle. A taky to úplně nejde. Jo? A když se podíváš na složení vlastně dneska té redakce, tak když se na to tady dívám, tak mě je 40 let a jsem tam nejmladší. Jo? Takže jsou to jako ty starší novináři, nebo lidi, kteří to mají blízko, kteří jsou zvyklí jako z těch dřívějších dob, že prostě ten fotbal hold patří do programu každý víkend a patří k tomu. Abych nezapomněl, máme tam i mladší kusy teda, jo, je to Matěj Karger, který se stará o video, se střihy a jsem hrozně rád za Jasena Cvetanova, který vlastně teď před sezónou jsem na něj dostal tip právě o Tomáši Cigánka, který dělá program Pozvánku na víkend, jako kde se co hraje, což není žádný jako
řekněme, není to torba jako textu, ale je to strašně důležitá věc, protože spousta lidí to sleduje. Jo, pro mě třeba pro něj do toho skáču, ale to přesně ten web jako splňuje úplně ideálně tu funkci, kdy u toho přeboru nebo A3, kdy si člověk úplně nerozklikne jako Liveport a nepodívá se kde co a jak, že jo, takhle to má hezky jako přehledně. A já vím, že v neděli v 5 můžu jít tam a v sobotu ráno se jít podívat tam, vím, kde se vlastně hraje a v kolik, jako to je. Vlastně fakt úplně jako super funkce tohle. No. A právě chci říct, že to dělá mladý kluk, který zase jsem za něj hrozně rád, je spolehlivý, protože to je pro mě důležitý, aby tam ten člověk, který nastoupí a dělá to, byl spolehlivý. Aby mi řekl ve čtvrtek, hele, pro mě nejdu babice, protože má svátek, tak si to nějak jako zařiď. Jo. Mm. Protože tuhle zkušenost s nějakýma lidma dřív jako mám a takhle to fungovat nemůže. To znamená, ten člověk, pokud prostě někdo chce, tak se zapojit jako ozvat může, jestli jako jsi udělal ty. Ale je tam důležitý si zhodnotit, jestli opravdu to chci dělat a jestli tomu chci věnovat čas a že si ten čas nedá úplně kvantifikovat. Je to o víkendech, je to o svácích, je to hodně času. Zároveň přijde mi, že ten bonus jako v tom, že se může někdo člověk něco naučit, je tady velký, dostat se k zajímavým třeba i lidem, protože pražský fotbal je jich jako plný. Já když bych se vrátil ještě k tomu věku, mě trošičku děsí, že podle mě to je i odraz toho, jak vypadají ty tribuny. Když se člověk jako na tom hřišti v přeboru kolikrát rozhlíd, tak oni i ty tribuny jako stárnou. A vlastně furt tak nějak přemýšlím nad tím, co je potřeba udělat, aby i ty mladí jsme jako na ten fotbal dotáhli. No, no to je na asi taky širší diskuzi a asi jinou. Já jsem zase v tomhle tom trošku optimista, protože jelikož ty čísla nějakým způsobem sleduju nebo i z podstaty té práce jsem je řešil, tak v roce 2012 Pražský fotbalový svaz měl zhruba, a teď se podívám, 12,5 tisíce registrovaných členů. Nemám úplně aktuální čísla, ale už jsme kolem čísla asi 25 tisíc. To znamená za jakých 11 let, tam je nárůst jako 90%. A zase si říkám, že ty mladí hráči, kterých jako narůstá a přibývají, tak budou mít, nebo mají rodiny, že jo? A budou se chodit na ně dívat, takže já jsem v tomhle tom jako, asi to nezvedneme na to, že bude chodit na přebor 1000 lidí na zápas, ale že ty lidi prostě chodit budou, pokud se ten fotbal bude dělat dobře. Jako hezká ukázka asi Tempo, kde jsem mimo jiné hrál a tam vždycky ta komunita kolem toho fotbalu byla a chodilo tam třeba 100 lidí na přebor, i když jsme nehráli jako nic extra slavného, ale dneska Tempo v přeboru a chodí tam na domácí zápasy běžně 200 lidí, možná přes 200, že jo, samozřejmě ty počty asi nikdo to, když nejsou Turingety, nespočítá úplně přesně, ale je to asi nejnavštěvnější klub momentálně Pražská teplenská přeboru a hrajou tam, řekl bych, víc jako mladí hráči, to znamená, že není to asi přímá uměra, kde jsou starý hráči, že mají starší kamarády a ty jsou na tribuně. Já jsem v tomhle tom jako optimista, že když se ten fotbal bude dělat jako dobře, jako se na Tempu dělá, tak uděláš hezký areál, hraješ tam hezký fotbal, máš jako mládež, takže se to nabalí a ta komunita prostě nějakým způsobem žije. Jaký jsou plány s Fotbal Praha CZ do budoucna? No, udržet asi stávající, doufám, že kvalitu. Snažit se samozřejmě reagovat i na věci, nějaký nový trendy. Jsem tady samozřejmě omezený, jak jsem už tady zmínil, nějakým způsobem tím, že to pro někoho z nás není prostě práce. Spíš takový večerní a víkendový koníček. Pro mě je opravdu klíčový, aby to pořád drželo tu funkci, plnilo tu funkci a aby se ke mně dostávaly jako hlasy, že no jo, tak jako už není to, co bývalo, nebo špatně, v tu chvíli jsem jako připravený to dát k dispozici, ale se to nechat někomu jinému, ať se zase snaží dalších 20 let někdo jiný. Já bych řekl, jako, že tohle, no, dál popularizovat ty věci, nevím úplně, jak jsme se bavili, čtenost, návštěvnost, tam moc jako kouzel jako nevymyslíme, ale tohle je pro mě jako důležité, aby to se drželo na té lajce, která si myslím, že je dost jako vysoká a i jak jsem se díval kolem sebe, tak máme 14 krajských svazů, včetně Prahy teda, a z nich mají web asi 3 nebo 4
A to mi přijde jako dost jako smutný. Mm-hmm. Jsme tady zmínili, že ČFL divize, to absolutně nechápu, že nemá nějaký vůbec kanál jako komunikační, že jo. A chápu kluby z divize ČFL, který jsou jako z Prahy, že jim to vadí, že vlastně nejsou tolik medializovaný, jako by být třeba měli. Ale tady já hezky povídám, že je mi líto, ale prostě pokud někdo spadá pod řídící komisi Čech, tak je to otázka na mě a ne na Pražský fotbalový svaz. My tam jako myslím na to, vždycky dáváme prostor samozřejmě týmu z ČFL, z divize, Admira, Arytma, Meteor, US Prahy, jako samozřejmě. Ale jo, ten US je asi dobrý příklad. Jo. US byl v Přeboru pražským, tak logicky, protože hráli na špice vlastně x let, tak to byl jeden z nejvíc vlastně medializovaných týmů jako v Praze a tím, že teď hrajou a hrajou výborně prostě v divizi, tak to opadlo, protože pokud hraje újezd, pokud mají zápas 100 km od Prahy, tak samozřejmě ten zápas, a může to být o první místo, teď vlastně mají tam Českou Lípu, takže pokud hrajou v České Lípě a je to zápas vlastně o postup do třetí ligy, tak je to skvělý, je to úplně úžasný, jako na poměry jako újezdu, ale z hlediska pražského fanouška do České Lípy asi nepojede nikdo, kdo by fandil, nebo kdo by nefandil újezdu. Kdežto, když pojede újezd na třeba Duklu, a je to, nebo Kopaninu, a je to prostě v pražském Přeboru, tak je to téma týdne pro web, protože nic jako většího v té Praze jako není o víkendu, ale tady přiznávám, že to je trošku nespravedlivý vůči těm klubům, ale jako asi málo koho zajímá jako v Praze Česká Lípa, ač uznávám, že sportovně to víš a je to samozřejmě hrozně krásný zápas, ale z hlediska vlastně toho obsahu to pro nás nedává smysl jinak, než třeba udělat něco po zápase, jak to tam vypadalo. Fotbal Praha je tvůj koníček. Co je teda tvoje práce? Jak už jsem zmínil, tak jsem byl 15 let novinář fotbalovej. V Malý frontě a ve sportu. V Malý frontě teda převážně. No a po těch 15 letech už jsem se rozhodl, že jako se čas se nějakým způsobem dostat do jiné sféry a přišel jsem na druhou stranu, to znamená, dělám jako PR média sportovcům. S kým zajímavým jsi se třeba setkal, koho bys mohl zmínit? Jestli můžeš. Jo, tak tajný to není. Určitě tak z aktuálních jako sportovců, který řeším jako napřímo, tak je to Martina Sáblíková, Adam Ondra. Jsou to beach volejbalistky, vlastně oba český páry, ženský, Markéta Nosuková, Helena Havelková, Bára Hermanová, Marie Sára Štochlová. Pracujeme i teda jako pracuji i pro fotbalisty, hokejisty, i když tam je to trošku jiný nastavení, protože mají své kluby a je tam ten vztah trochu jiný. Abych to teda uvedl, tak vlastně nejvíc spolupracuji s sportovcima agentury Sportinvest, to znamená ve fotbale tam asi každý zná Petra Čecha, který do dneška je velmi aktivní, ten vlastně taky patří do nějakého portfolia sportovců, o který se starám v podstatě na denní bázi. Z hokejistů je to Pavel Francouz, Tomáš Hertl, Ondra Palát, takže asi takhle, plus tam jsou nějaký projekty sportovní, který se řeší Kolo pro život, seriál závodů cyklistických, Stopa pro život, zase na běžkách, Letap by Tour de France, což je zase vlastně závod cyklistický, silniční cyklistika pod Tour de France, který jsem, teď jsme vlastně řešili, já jsem možnost být u světýho poháru v alském lyžování ve Špindlerovíně, kde jsem vlastně, nebo jsme řešili mediální operace. To znamená, že jsem si měl možnost potkat s Mikaelou Šifrin, dokonce jsem si s ní popovídal 5 minut docela hezky. Je to zajímavé, jestli člověk dostane úplně do jiný sfér, než je ten fotbal a je to jako rozmanitý. Jo. S kým se ti nejsnáz pracuje, kdo je pro ty média dobře nastavený třeba? Nechci, aby to znělo blbě, protože opravdu musím říct, že ty sportovci jako v drtivé většině už jako to dneska berou, chápou. A samozřejmě ne každý je ten typ, že ty kamery má rád a vyhledává, ale z dlouhodobého pohledu, když to vezmu, tak jako Petr Čech, úplně jako skvělej, Adam Ondra, úžasný v tomhle tom, Markéta Nosuková, jako taky úplně skvělá, Bára Hermanová, taky třeba krásný příklad, která na začátku úplně se v tom necítila, ale jako vlastně tou postupnou
prací a neustálým se jako v tom povídání, jako jestli tohle jinak, líp, jak co říct, tak se v tom taky tím časem dost jako zlepšila. Martina Sáblíková třeba úplně média jako nevyhrává, ale ve chvíli, kdy prostě do nich jde, tak je naprosto suverénní a myslím si, že tam není žádný problém. Jo, jako z těch sportovců říkám, mám štěstí v tom, že ty sportovci tohle chápou, berou. Ondra Palá třeba není úplně takovej, že by ty kamery hledal a ani se mu jako vlastně nechce, ale zase jako splní to. Možná někdo čeká, že projev některých sportovců bude jiný, ale zase není to úplně tak, že každý. Kdyby ten sport nedělali, tak by určitě ty rozhovory si nechali ujít. Pak jsou typy lidí, kteří, i když nedělají sport, tak se cpou jako kamkoliv a na sítě vysílají. Takže já myslím, že to hezky jako kopíruje tu společnost, že ty sportovci vědí, že to k tomu patří, ale kdyby si některý z nich mohli vybrat, tak by tu část třeba vynechali, což je naprosto ekologický. Mm-hmm. Já bych rád využil i tvoji dlouholetou zkušenost, co se týče té novinařiny fotbalový. Mm. Hele, říká se třeba o deníku Sport, že je spartianský, o různých novinách se říká, že fandějí těmhle politikům. Jak moc třeba platí, koho chleba jíš, toho píseň zpívej v novinařině? To je těžká otázka. Já bych se nechtěl pouštět do hodnocení, jestli deník Sport je takový nebo takový. To jsem řekl jenom jako příklad, co jsem prostě zaslech. Určitě jako nechci, jsi vyjadřoval přímo k tomu, ale přece jenom někdo tě platí a je hodně těžký zachovat si nějakou neutralitu a zároveň fakt jako něco napsat. No. Já si myslím, že to je jako o každém tom novináři, protože by měl přemýšlet jako dlouhodobějším horizontu, že dobře, platí tě někdo XY, ale za rok to může být jinak a pak se ti to vrátí jako v tom špatným, že pokud by tam nějaké zadání jako bylo takovýhle, tak že se ti to jako bumerang tě to sestřelí, takže za mě a opravdu nikdy se mi to nestalo, že by někdo přišel a řekl, hele, tohle se nesmí napsat, možná u někoho funguje nějaká autocenzura, jako automaticky v něčem, že u něčeho volíš jako ty slova trošičku jinak, ale opravdu se mi nestalo, že by někdo přišel jako s tím, musíš psát pro tohle nebo tyhle ty šetři, jo. Já to beru na svým příkladu. Já jsem třeba hrál několik let jako v dorostu, až vlastně do ligy dorostu za Slávy. Takže jsem byl automaticky spojovaný s tím, že jsem prostě slávista, když jsem to slyšel, ty jsi hrál ve Slávy, tak jako lesta. A když to řeknu jako blbě, tak pro mě největší ocenění bylo, když si Slávie vlastně oficiálně poslala nějaký prohlášení, že si stěžuje na práci mojí kolegy Honzy Paličky a tenkrát Filipa Sajora kvůli nějakému článku, že se jim to nelíbí a tak dále, což mi jako ukázalo, že prostě jsme tam někam šlápli do míst, který se nelíbily tomu klubu, ten klub se ohradil, což je samozřejmě jejich jako právo, ale myslím si, že nikdo mě nemohl jako nařknout z toho, že bych Slávy nějak jako protěžoval nebo šetřil, když se Slávy ohradila proti tomu, co já jsem jako napsal. Jo. A viděl jsem, že to jsem i diskuze, no, Trusina, to je slávista, ten je jako takovej a makovej. A pak jsem i četl, nebo i se ke mně dostalo od nějakých lidí, kteří byli třeba účastníky nějakých setkání slávistů, že se tam ptali, jak je možný, že Trusina píše takhle o Slávy, dělá se s ní srandu, prostě když tady hrál, protože prostě není jako v tomhle tom lojální, takže možná je i problém, že ty fanouci to tak trošku jako čekají a trošku si tam i některý ty novináře z nějakého důvodu prostě jako zařazují a kategorizují, ale opravdu, když jako přemýšlím, tak některý novináři samozřejmě mají ten klub blíž z nějakých důvodů, ale nevím, opravdu mě napadá někdo, kdo by protěžoval nějaký klub, to se ti hrozně rychle vrátí. Mm-hmm. Jak funguje získávání informací? Nevím, jak dneska, ale v mých dobách to bylo tak, že bylo to hodně času
hodně snahy dostat se někam k někomu, kdo ví, zná, a s těma lidma potom chodit jako na kafe a bavit se o fotbale a snažit se získat jako informace, co se kde děje, co se kde šusne. Jako pokud někdo říká, jako, že to může být jinak a dobrý novinář jako může fungovat jinak, tak prostě to jinak nefunguje. Jako to nikdo, není to tak, že sedíš v redakci a někdo tě zavolá, protože děláš pro deník XY a máš takovýhle jméno a něco ti jako chce sdělit. Možná jednou za čas, jo. Ale všechno to je na nějaký osobní jako bázi důvěře a tak dále, že musíš být jako aktivní, no, snažit se. Dneska samozřejmě říkám, nemám tu zkušenost z těch médií jako aktivní, protože už jsem z toho vystoupil a samozřejmě se to hodně otočilo do toho, že stačí jeden tweet a nebo sociální sítě a už se z toho dělají články a jsou už i speciální jako lidi, kteří vyloženě řeší sociální sítě a z toho tvoří jako obsah. Tak X bulváru funguje fakt jenom tím způsobem, že si ráno projedou Instagram a vlastně z toho vytvoří článek, už jako nikam nejezdí, nic vlastně nezjišťují, jenom přepíšou, co se stalo. No. Jako ta osobní, ono to jako zase je to na jinou a širší diskuzi. Problém byl asi v tom, že i v těch redakcích byla nějaká jako krize, řekněme, z hlediska jako financí, že se snažilo šetřit. To znamená, ty lidi pak by i ty chtěli různé informace získávat a na těch zápasech bejt a turnajích a tak dále, ale ty redakce tam prostě neposílali, protože šetřili. To znamená, museli dělat z redakce, to znamená, se to nějakým způsobem přetvořilo, že ne vždycky je to chyba úplně těch jako třeba novinářů, protože ta redakce a to nastavení neumožňuje to, aby třeba na místě byli, protože nikdy nezískáš lepší informace a vůbec obrázek o tom, než když na těch zápasech nebo turnajích, ať už děláš jakýkoliv prostě sport, seš, potkáváš ty lidi po zápase, potkáváš je, ať už oficiálně v mixzóně, nebo se s nimi potkáš na snídani, jinak to nemůže a nebude fungovat. Jasný. Teď si dovolím jednu otázku, jestli se k tomu třeba nebudeš vyjadřovat, tak to můžeme úplně nechat bejt. Ale zrovna mě to napadlo v tom konkrétním případu o tom, o čem se jako zrovna teďka bavíme. Vlastně ten Jakub Jankto vydal to vyjádření. Ještě než předtím vydal to vyjádření, tak už právě to nějakým způsobem vlastně prasklo, já se to četl třeba na Twitteru, že se to jako ví a vlastně jeden z novinářů to tam jako propálil. Jak ty by se stavil k tomuhle? A teď mě jako zajímá vlastně taková zdvojená otázka, co to znamená, jako, že se to ví, jako, kde se tohle to vezme? A druhá vlastně podotázka, jak ty by si s tím pracoval, kdyby ses dozvěděl něco takového dřív, než vlastně je to oficiálně venku. Hmm. Každý má tu míru citlivosti úplně jinde. Já jsem se samozřejmě za svoji jako kariéru novinářskou setkal se spoustu informací, které byly za mě nepublikovatelné, protože byly jako osobního charakteru asi, nebo by toho nesouvisely přímo. Pro mě bylo důležité vždycky, jestli je to důležitý s ohledem na to, jestli to má nějaký přímý vliv na výkon toho teď daného fotbalisty. Jo. To znamená, že pokud jsem se dozvěděl, že byl tamhle někde v baru XY, když měl volno, tak je mi to úplně jedno. Pokud bych se dozvěděl, že tam byl v sobotu před zápasem a v neděli ho stříleli ve 30. minutě a mělo to nějakou přímou souvislost, tak asi bych hodně zvažoval, jestli je to věc, která by se měla nějakým způsobem v tom textu promítnout. Tak to jsem ti odpověděl vlastně na tu druhou otázku. V tomhle případě konkrétním, když jsem to viděl, tak jsem se trošku zarazil, že vlastně měl potřebu novinář, asi že každý ví, o koho jde, tohle dávat. Asi nemyslím si, že to byl nějaký špatný úmysl, možná to bylo jako nedomyšlení situace. Každopádně, co se z toho stalo, tak bylo velmi nešťastný a hold, prostě neseš nějaký následky tvých činů a v tomhle jsou ty sociální sítě zrádný. To znamená, nemyslím si, že bych chtěl ten novinář nějak Jakubovi uškodit, ale když jsem to viděl, tak mi přišlo velmi nešťastný, že se to objevilo. Co se z toho stalo pak, tak to už prostě zase jsou sociální sítě a každý se k tomu vyjádří a stane se toho větší téma, než by bejt mělo. To znamená, nebylo to úplně šťastně řešený. Vůbec jsem se tě nezeptal na tvou hráčskou kariéru.
Si vždycky směju, jako jestli vlastně lze mluvit o kariéře na téhle úrovni. Chceš to vzít jako postupně, mám těch klubů víc, nebo nějakou zkratkou? Nějakou zkratkou, co třeba na co nejradši jako vzpomínáš vlastně za tu, ty už to máš za sebou, nebo ještě aktivně někde? Mám to za sebou, absolutně. No, tak vlastně, když by ses měl vrátit k nějakému tvému období, který by si třeba rád jako zopakoval, co by to bylo? Možná tady zmíním, protože jsem začínal ve Strulkách, což jako je menší klub na okraji Prahy, tak to mi vždycky důležitý, že by ty hráči, přijme to i správný, jako měli na ty první své kluby vzpomínat a já vzpomínám jenom v dobrým, Strulky byly úplně skvělý. A pak jsem se dostal ve 12. do Slávie, když už jako jsem asi ve Strulkách trošku přerůstal jako tu úroveň, to znamená, šel jsem zkusit takový větší fotbal, tam jsem se udržel vlastně ve Slávii, no byl jsem ve Slávii až do ligového dorostu, jako do těch 8 nebo 17 a něco. Takže to byl jako první, ač moji kamarádi Spartaně mi to hodně vyčítají, tuhle tu éru, tak to byl takový první, jak říkáš, jako na co vzpomínám, co bych si zopakoval, bylo to tahle doba ve Slávii, protože jsem hrál dorostenskou ligu a hrál jsem samozřejmě proti klukům, který byli tenkrát výborný, ale až jako čas ukázal, jak moc dobrý byli. Já jsem ročník 82, takže jsem prostě hrál jsem stopera, že jsem hlídal jako v X zápasech Milana Baroše. Už tenkrát byl jako neskutečně dobrý a bylo to strašný na něj hrát, ale jako jsou to krásné vzpomínky. Hrál jsem s X Sparťanama, jako s klukama z Hradce Králové, z Lína a tak dále. To znamená, tohle bylo takový to pro mě první období, na který vzpomínám hrozně rád, protože to byl takový ten v dorostu ten velký fotbal. Jezdilo se na ligu, vlastně ta liga kopírovala jako ligu, která byla první liga, to znamená, že jsme hráli opravdu ty zápasy na Baníku, jako Sigma Olomouc, jako ve Zlíně, samozřejmě derby Sparta Slávie, obrovský. No, kdo to nezná, tak prostě ty dorosty ligový, to je fakt jako profi režim, prostě akorát za to nebereš ty peníze a chodíš k tomu ještě do školy, ale jinak, co se týče tréninku a náročnosti vlastně celkového toho procesu, tak je to fakt jako je to tak, 100% no. Profi. No. Pětkrát týdně trénink, že samozřejmě, tak ty to znáš. Když jsme hráli v Ostravě, kde se hrálo ráno, v sobotu, tak se jezdilo už pátek odpoledne na hotel, že jo, přes zápasový trénink a takovéhle věci, takže jo, to bylo přičuchnutí k tomuhle. Já měl jako hrozný štěstí v jedné věci, že jsem byl vlastně v tom dorostu nebo ve Slávii mimo jiné i v roce 96, kdy Slávie vlastně vyhrála titul po strašně dlouhý době. Vycházelo to tenkrát, že my jsme chodili podávat míče ty ročníky, kterým bylo 13-14, což vycházelo na nás. To znamená, já jsem vlastně celou tu sezónu Slávie, kterou vlastně vyhráli titul, podával balony vlastně přímo za bránou ještě ve starém Edenu, takže jsem vlastně všechny ty zápasy jsem se na ně jako šáhnul hrozně zblízka a ta perspektiva koukat z tribuny nebo stát za bránou, kde tenkrát chytal Honza Stýskal, byla úplně jiná. Jo. A bylo to jako strašně hezký starý Eden, jako kouzlo a plus ta atmosféra toho, že tam byli hráči Poborský, Šmicer, že jo, Babel, Suchopárek, Stýskal, vlastně spousta dalších. A zároveň s tím jsem vlastně podával míče i na legendárním poháru UEFA tou cestou, co šla Slávie až do semifinále, kde byl třeba že v semifinále na Strahově Zinedine Zidane. Samozřejmě tenkrát jsem říkal, jo, to je šikovnej, no. Jako, byl mladý, ještě měl vlasy, že jo. Jsem měl teda taky vlasy ještě, ale takže až jako zpětně, takže to je ta první éra, jsem trošku dlouhý, ale tak teď jsem se do toho dostal, jsem na to vzpomněl. Podcasty jsou. Dokonce se vždycky směju, když čtvrtfinálem poháru UEFA na Strahově, když dal Karel Poborský gól vlastně na bránu, která je pak jako směrem tam do Davids, tak za bránou ten kluk, co tam skáče, tak to jsem já. Já jsem dokonce pamatuju čepici San Jose Sharks na hlavě. Uh-huh. To si pamatuju úplně, nevím proč, ale mám to v hlavě, tak to vždycky říkám, když někdo stává na kariéru, říkám, že to je nejslavnější můj moment, že jsem byl v televizi u téhle ty události a bylo to prostě hrozně krásný, ta jízda byla neuvěřitelná, euforie prostě strašná. Takže to byl první. No a pak už jsem taky zmínil kopaninu Tomáše Cigánka, to se vlastně jako stalo velmi záhy, že já jsem šel ze Slávie přímo jako na kopaninu, tehdy to bylo ČSU Praha, hráli divizi. A musím říct teda, že ta divize tenkrát v tom roce 2000, co jsem tam přišel, tak
to byla jako úplně jiná divize. Jo. Nechci snižovat jako vůbec jako dnešní kvalitu, ale já jsem přišel ze Slávy s tím, že jsem si myslel, že prostě divize bude přestupní stanice někam jako vejš, a zjistil jsem v prvním zápase, že absolutně budu rád, když tam to tempo chytnu. Opravdu to byla jízda, jako na to vzpomínám do dneška, že to bylo jako spousta kluků, kteří hráli dřív ligu a pak šli jako do těch jako divizí, že jo. To bylo už jako tenkrát asi to běžný proces. Takže tam jsem si uvědomil, že mužský fotbal je trošku jako jinde. A na té kopaně my jsme teda tenkrát skončili na 4. místě, to si pamatuju velmi dobře. A zase krásný období, bylo mi, ještě mi nebylo 18. Dobře jsme trénovali, dobrý spoluhráči, super parta, jako Tomáš Cigánek, jak už jsem zmiňoval, prostě umí vyvíjet atmosféru kolem toho klubu, celkové propagace, jako opravdu domácí klub, jako po zápase v kabině už tenkrát jako jsme měli výřivku, saunu, prostě bylo to pecka. Pak bohužel Kopanina nebo ČZU prodali licenci do Brandejsa nad Labem a vlastně Kopanina jako pod jménem, teda přední Kopanina, šla hrát A třídu, takže já jsem přešel jako do Brandejsa s tím, že jsem ještě měl nějakou ambici hrát jako větší fotbal. Což se vlastně ukázalo, že mi to nedávalo smysl do Brandejsa dojíždět každý den jako z Prahy, hrát jako 10. fleka v divizi, protože tam byly nějaké velké ambice, ale pak se to jako nepotvrdilo, tak jsem si to vyhodnotil tenkrát těch 18, že vlastně nemá smysl tady se někam tlačit a možná z toho by byla, nevím, třetí, druhá liga, někde se plácat. Teď to nemyslím jako špatně vůči těm soutěžím, vůbec ne, nebože. Ale jako pro sebe jsem si hodnotil, že bude lepší, když jako fotbal budu hrát na úrovni tý jako amatérský výkonnostní, než se snažit někam nějak jako prosadit. S tím jsem byl furt jako hráč Slávě. Víme oba, že asi když má Slávě ty hráče pod sebou, tak jim se třeba najde nějaké hostování partnerských klubů a ví o tobě, sledují tě, ale jako v podstatě jsem si asi vyhnutil, že jsi takový Maradona jsem nebyl, abych se dostal jako do ligy, pak už v tom nastavení a hrál jsem pražský přebor za víc klubů. A nejvíc vzpomínám Kopanina a potom Tempo. To jsou takové moje dvě štace, které byly jako skvělý, každá jako asi trošku jiná, ale obě hrozně, hrozně fajn. A do dneška, když jsem na Kopanině, což mám teda přes celou Prahu, takže tam moc často nejsem, tak mám pocit, že tam jsem jako prostě doma. Jo. Protože znám tam kluky, s kterými jsem kopal dřív, někteří jsem chodí dívat, někteří hrajou za Bčko, tak se jdou dívat na Ačko, znám tam některé kluky ještě z Ačka, znám tam si Tomáše, lidi v hospodě, potkáš spoustu jako obličejů a na Kopaně hezký, že si pamatujou ty lidi jako i tebe. Jo. Což mi přijde prostě jako, vždycky chceš chodit někam, kde někoho znáš, než jako přijít na cizí stadion, nikoho neznáš, podíváš se a odejdeš, jako to asi nemá ten smysl. A pak jsem byl na Tempu asi 5 let, taky prostě jako hrozně rád vzpomínám, že se nám tam podařilo do dneška, je tam 4. místo v přeboru, což ještě Tempo vejš nebylo, tak uvidíme letos, jestli to kluci prolomí, ale úžasná taky jako parta jako moment, byl tam, chci zmínit, jako Vašek Nechvíla dneska dělá z práce na Tempu, to byl prostě jeden z nejpších 3 fotbalistů, s kterým jsem kdy já v životě hrál. Pak měl nějaký problémy zdravotní, takže už jako nemohl pokračovat, ale jako to byla doba, kdy jsme věděli, že když se nám nedaří, tak jako ven se něco vymyslí. Jako. A ještě tam byla tenkrát teda stará Škvára, když jsem tam začínal. A je hezký sledovat ten jako klub, nějaký přerod do téhle situace nebo stavu, ve kterým je. A vlastně, když začal hrát můj 10letý, nebo dneska mám syna, který mu je 10 let, začal hrát před 3 rokama fotbal, tak jsem hrál automaticky na Tempo a jsem tam do dneška. A zase je to hezký v tom, že když tam přijdu, tak tam znám spoustu lidí z té historie, kterou tam jako nějakou mám a nějakou asi menší stopu jsem tam snad někde nechal. Super, já ti děkuju za obsáhlou odpověď. Ty podcasty posloucháš, takže víš, co tě teďka čeká. Připravil jsi něco, co by si chtěl sdělit fotbalový Praze? To už je ta poslední, uteklo to rychle. Jo, trochu jsem o tom přemýšlel, no samozřejmě sdělit. Asi nejvíc, co jako cítím, že je problém obecně v fotbale,
ať už z více pozic, jak se v tom pohybu, tak je prostě taková nějaká stoupající mi přijde agresivita, ať už slovní, možná i fyzická. A asi oblíbený téma jako prostě jako rozhodčí, že sám jsem hrál, jako jsem si to prošel. Přijde mi, že vlastně ty rozhodčí jsou a priori braný jako nějaký mor českého fotbalu, jako že jsou jako dopředu jako špatný, a být rozhodčí je nějaký jako cejch. Potkal jsem rozhodčí jako spoustu z nich, kteří mě pískali, dneska pískají v lize, kteří byli už tenkrát výborní, a je mezi nimi prostě, samozřejmě nejsou všichni výborní. Jo. Ale spíš takový za mě jako apel na to, aby každý, který se ve fotbale pohybuje, a jedno v jaký jako úloze, pozici, jestli je to rodič, funkcionář, jako hráč, tak aby každý začal prostě u sebe a staral se o sebe, a že by pak to fotbalové prostředí bylo prostě hezčí, protože je to z pozice rodiče, že na některých zápasech ta atmosféra je šílená, jo, a vychází to prostě od rodičů. Na zápasech, ať už je nějaký úrovně, tak prostě se mi nelíbí ta kritika těch rozhodčích, když je vlastně pouze a jenom zaměřená prostě na jo, ty si rozhodčí, ty to prostě nemíš, tam to kazíš. Jo. Ať každý začne u sebe, jestli čeká, že v B třídě ho bude pískat někdo, kdo píská Ligu mistrů, tak to je první věc. A druhá věc, si myslím, že zase, když se to otočí, tak jako ne každý fotbalista ti udělá z toho zápasu zážitek. Jo. Takže když někdo jenom odkopává balony prostě přes tribunu a pak řekne rozhodčí, že to zkazil ten zápas, tak mi to nepřijde adekvátní. A já nehodnotím, jestli rozhodčí jako dělají chyby, fotbalisti dělají chyby, všichni dělají chyby a budou dělat chyby. To tak prostě je. Takže bych jako asi, když to shrnu a zkrátím, ať každý začne u sebe jako v tom, co dělá, a snažil se to prostředí jako skultivovat, protože tady spousta lidí volá potom, aby že to prostředí jako by se mělo kultivovat a tak dále, ale jinak než tím, že každý začne prostě tou svojí troškou, tak to asi udělat nepůjde. Takže tohle za mě hlavní apel a z mýho pohledu jako trošku problém jako českého fotbalu. Kdyby se to posunulo o 20% jako v tomhle směru dopředu, tak to bude skvělý. OK, super. Já ti moc děkuju. Taky děkuju za pozvání. Tak ahoj.